Takže já vás zdravím u dalšího videa, tentokrát jsme byli na Gulagu v Úpici, kde jsme hráli Counter-Strike módy. Zahráli jsme se dokonce i na nože, první hru jsme se rozehráli. Nože jsme si rozdali a nezbylo nic jiného, než se podřezat. Dva, ale... Ne, jeden. A nemůžu se do toho naspat drát. To! Já se do toho naspat drát. Může se vykryvat? Můžeš vykryvat se? První kritika, ty vole, kurva, prostě čest. Proč ty ve styk? No, proč ty vole? Já vím, no. Tady jste stěl do prdele. To je jako Counter-Strike, prostě začínáš holej, no. Prostě začínáš holej, no. To není pravda, ty vole. Ne. Q8 2, vole, Q4, Q6. Já mám tady buštatku. Ty vole, mám na kompíno hned. Já si beru vlastně tím do nich, že jo. Hoši, tak vyrážíme, jo? Jo. Ale bojem, ne? Jo. To vstav z ruky. Já bych řekl, že jsi taky dostal. Ale to je, nevím. Jsi si dal? Jo. A on asi měl taky, no. Tak. Pak vole, prostě na reč. Tak to uděláme to. Tady opatrněš, tam si to rozdáme, vole. Tady je tma. Tak se možná nemluvíš, jo. Já nevím, opatrněš, vole, tady se nezabijem, vole. Taková arena, vole. Ne, pojď se, vole. Dobře, dobře, ještě. Prostě. Kartu, ne? Kartu. To je náš. Hvězda? Hvězda? Měli jsme heslo, aby jsme se poznali. Heslo bylo mediální, odpověď hvězda. Jo, pr... Lidej. Střílej, ostřeluj. Obíhej, obíhej, jde, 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 okamžitě ven. Myslel jsem, že budou postupně vylejzat z bytu. Ale místo toho se tam zavřeli. Kdo tam? Hopno! Otevřete vrátka!
Kus vládka. Ideálně, pojdeš tak. Ano, ne? No? Jseš kuch v koupelně? Jo. Pojď tady. Pojď tady na to. Já jsem ti odpovídal na hvězdu, no, ale... Adam? Je tam furt jeden, je tam vzadu v té koupelce. Tam? Jo, jo. V koupelce tam je? Jo, to je hnedka. Já za náma asi, tady tady nikdo nebude. Tady je jeden. Kde? Těstě kolem nohy mě to dal. Je tam? Hvězdy? Meriány. Naši, dobrý. Pojď. Ty pičo, svoje kosiček, vole. Já jsem tě nepoznal. Víš, jak to štípe, vole? Strašně, vole. Ty pičo. Tady si zrovna říkám, jak v kouři vypadáme dobře, ne? Jak profíci. Už jen ty lasery chybějí. Já tam nejdu, kámo. A nám tam furt neví, co? Jsem jak Zef, vole, to kdyby se měl hledal, jak jsem tady, vole. Tak už vím, koho budeme posílat do kouře z termovizí. Ty jsi viděl, vole, trubku v bod zlomu, kámo. Tam nejdu, kámo. Ne, kde, na čeště jdu. Dole pod náma byl kontakt. Chtěli jsme to půdou obejít a překvapit je. Zasraní dveře. No piči, ne, nejde venkem, pojď.
Drobku! Čistý! Čistý! Neslo! Mediáni! Tvoj, jdu dolů, nahoru nebo dolů nebo pryč, pojď. Tvoj. Pojď, flash! Druhá strana, tvoje strana, tvoje strana, tvoje strana, můžeš. Vezle, jo? Vezle, Mediální hvězda. Musíme to změnit. Tady je trubek. Pojď. Kraju tě. Mám. Takže děkuji, že jste se koukali, já jsem rád a pokud se líbilo, dejte like, odběr, zvoneček a já se těším u dalšího videa. Čus.